On si snad dělá prdel, ne? Mohl by si to do prdele stišit? Já bych se třeba rád vyspal, kreténe! Vít, to chce chladnou hlavu. Podívej se na mého krásného psa, co jsem si koupil. Podívej se na mého psa. Mám nový multifunkční Robertek na baterky od Vietnamců. Drž hubu. Dívej, co jsem si koupil. Dívej, co jsem si koupil. Dívej, co jsem si koupil. Dívej, co jsem si koupil.